Tak. Pan Odvárka je tady? Je, tak se podíváme tady. Prosím vás, tohle je dobrý, jak dává takhle ta půvabná slečna volej do auta, to se podívejte. To se mi zdá docela pěkný. Prostě dolila olej jako na pánev, no. Tohle je taky dobrý, hygiena především. A všimněte si, jak ten pes je distingovaný, že sám si nevezme, počká, až mu mladý pán nabere a pak teprv. Takhle, tak. No. Tohle je taky dobrý. Žena zdemolovala luxusní auto doslova minutu po zapůjčení, ale musíte se podívat jak. Takhle. Naštěstí to přežila, ale dopadlo to katastrofálně. Děti, máte ve třídě chlívek, nemám vás vůbec ráda. Ředitelka školy ne stáje. A tady je napsáno velmi dobře. Vážená paní ředitelko, vás také nechává školství v ředitelně, přestože jste kráva. To by bylo všechno.